Tak tohle je naše proluka, která vznikla v roce 2010 s bouráním budovy K a dlouho tady vedení usilovalo o to, aby se ten prostor nějakým způsobem obnovil, aby tady vznikla nová budova. V roce 2014 vznikl participativní workshop se studenty Ostravské univerzity, na kterém se vlastně už začala koncipovat myšlenka dočasného využití tohodle prostoru. Ale v tu dobu se ještě nenašly peníze. Až letos jsme zpracovávali pro městský ateliér prostorového plánování a architektu nějaká data o zeleni a tam jsem se setkala se Zuzkou Sáňkovou, která tam nyní je na útvaru zeleně a s ní jsme se domluvili, že nám vytvoří návrh, vlastně jakým způsobem ten prostor dočasně skultivovat. Letos fakulta nezískala dotace na ten prostor, takže už je jasné, že ten prostor ještě dalších 10 možná let až zůstane ladem, takže nastala ta nejlepší chvíle něco s tím prostorem provést. Cílem bylo vytvořit prostor, který bude pro studenty sloužit jako takové útočiště. Zároveň byla snaha udělat ty úpravy takové, které budou nenáročné ekonomicky a zároveň ať je zvládnou všichni svými vlastními silami. Vznikne tady v podstatě pobyt pro studenty, pobytové místo, zároveň tady vzniknou vyvýšené záhony, kde bude možnost zapojit se do komunitního pěstování. Vznikne tady paletiště nebo jeviště, kde budou moct studenti trávit svůj volný čas, případně představit nějaké své projekty. Součástí bude i instalace hmyzích domků, která je tady v plánu za účasti širší veřejnosti. Takže doufejme, že ten prostor se podaří a že bude útočištěm teda nejenom pro studenty, ale jak je i záměrem, tak pro drobné živočichy, což už se ukázalo, máme tady už nějaké ježky a zvířátka, takže se na to těšíme.